Dobrý den, jmenuji se Jindřich Pokora, jsem soukromý investor a v tomto videu se s vámi podělím o svou práci. Podíváme se na poměrně detailní analýzu jedné vybrané společnosti, kterou jsem nedávno zpracoval pro portál, tak abych vám ukázal to, čemu se věnuji, aby vás to třeba možná inspirovalo v tom, pokud si chcete dělat své vlastní analýzy akcí. A tedy podíváme se Spolu na tuto analýzu, já ji svými slovy projdu a podíváme se na to, jak ten biznis funguje. Budeme se bavit o Summer Scientific, který se obchoduje ve Spojených státech. A kromě toho pohledu, jak ten biznis funguje, se podíváme také na samozřejmě rizika toho biznisu, protože když pochopíme, jak ten biznis funguje, můžu začít hodnotit nějaká rizika, můžu začít hodnotit nějaké příležitosti a také můžu poté zhodnotit, zda je akcie férově ohodnocená, podhodnocená, nadhodnocená, abych udělal adekvátní investiční rozhodnutí. Já jsem vybral Semler Scientific z toho důvodu, protože je to možná takový typický zástupce části podniku, na které se rád dívám, jde o malou společnost ve Spojených státech, Výhoda malé společnosti, už jsme se o tomto bavili v předchozích videích, je, že ten biznis je obvykle celkem jednoduchý, tedy mám jako jednotlivec dobrou šanci ho možná během pár hodin nebo pár dnů studia pochopit. A také je výhoda v tom, že zde není taková konkurence ostatních investorů. Mnoho investorů se dívá na ty velké akcie ve Spojených státech. Můžeme to vidět i na různých českých forech. Nicméně tyto menší akcie bývají přehlížené a obvykle tam můžeme nacházet zajímavější kousky než v případě těch, na které, se, na které se všichni dívají. A na závěr chci doplnit, že toto není investiční doporučení. Tedy, pokud vás toto investice inspiruje, prosím, nenakupujte jenom na základě tohoto. Videa. Toto video může sloužit možná jako nějaký odrazový můstek pro vaši vlastní analýzu, protože co se stane, když nakoupíte akci na základě tohoto videa? Tak ta cena akcie v budoucnosti, dejme tomu, klesne a vy nebudete vědět, zda se manifestovalo nějaké riziko spojené s tou společností a měli byste prodat, anebo zda ten biznis funguje tak, jak má, nebo dokonce roste a vy byste měli přikoupit. Podobně, když ta cena akcie vzroste, tak také. A nebudete tušit, zda dvojnásobná cena je dobrá cena na prodej, nebo byste měli tu akci držet dále, protože se například z pětinásobí nebo z desetinásobí. Pojďme se tedy detailněji podívat na Semler Scientific. Projdeme si spolu velkou část prezentace, kterou jsem zpracoval a nahrál na portál pro členy portálu. A je to také pro mě osobně na Zpětnou referenci například do budoucnosti, pokud se rozhodnu tuto analýzu aktualizovat, připomenout si, o čem biznis je. Vlastně tady ty soupisy sepisuju taky, taky pro sebe, abych, abych věděl, o čem ten biznis je. Tak, uh, Summer Scientific působí v oblasti technologií pro identifikaci chronických chorob. Bavíme se o trhu Spojených států a Semler Scientific má zatím jediný produkt QuantaFlow a má přibližně 10% podíl na trhu diagnózy PAD, a podíváme se později, o co se jedná. A je obchodován v Americe pod tykrem Semler SMLR. Já začínám takovým představením toho podniku, aby bylo zřejmé, jak ten biznis funguje. A když se bavím o porozumění tomu podniku, to není jenom nějaké kliše nebo nálepka, dejme tomu, že chci proniknout do toho podniku tak, aby když někdo za mnou přijde s tím, že chce založit stejný biznis, abych já mu byl schopen svými slovy říct, jak by měl ten biznis strukturovat, jak by ho měl vybudovat. Kdo jsou dodavatelé, kdo jsou zákazníci, jak oslovovat zákazníci, jak se ten biznis chová, jaká je jeho dynamika, jaké jsou případné rizika, jaké jsou příležitosti, kolik může dosahovat příjmu nyní, kolik může dosahovat příjmu v budoucnosti. To jsou všechny no, věci, které by měly vyplynout na povrch, pokud tomu biznesu opravdu porozumíme. Vpravo můžeme vidět graf ceny akcie. Od října 2021 ta cena akcie spadla na třetinu, protože v těch posledních kvartálech ten biznis zaznamená nižší tržby než předcházejících, což rozhodně vedlo u mnoha investorů, kteří očekávali dlouhodobý a vysoký růst k prodejům. Jediný produkt, který ta společnost má, je Quantaflow, což je test, který provádí obvykle praktický lékař, proto aby zjistil, jestli ten pacient trpí PAD, což je onemocnění periferních. Arterii. S tím, jak se zvyšuje náš věk, tak roste, roste riziko této choroby, která může vést k infarktu, k zástavě srdce nebo poté k amputaci končetin, protože se omezí tok krvi v těchto končetinách, v, v nohách nebo v rukách. A tento test funguje na základě senzoru, který je přiložen ke všem čtyřem končetinám postupně a měří průtok krve v těchto končetinách. Semler nabízí takové řešení, že tyto výsledky jsou pak zpracovány v cloudu a jsou poskytnuty nejen lékaři, ale i té relevantní pojišťovně. Tedy v podstatě Semler nabízí software, on prodává licence na software. Z pohledu na čísla a na základní chápání tohoto biznesu je vidět, že jde o skvělý biznes, protože hrubá marže se pohybuje kolem 90%, tedy s rostoucími příjmy Semler generuje výrazně vyšší a vyšší objemy volné hotovosti. Ta provozní marže je kolem 30-35%. Je to v podstatě marže před zdaněním. Tady jsem blíže popsal, jak ten produkt od Semleru funguje. Vlastně Semler si účtuje poplatky za tu licenci na to řešení, které prodává a ty poplatky jsou buď měsíčně nebo ročně fixní, bez ohledu na počet využití toho daného lékaře, to je 59% případů, anebo variabilní podle počtu použití, to je 41% případů. Pokud je to, to variabilní použití, tak Semler získává 40 dolarů za jeden test, anebo pokud je toto fixní, tak je to 400 dolarů za jeden měsíc. A v zásadě ti lékaři si mohou vybrat, jak je, jakou tu formu toho, těch plateb využijí. Pokud se podíváme na konkurenci, tak máme tu takový klasický ABI test, Ankle-Brechel Index, index kotníkových tlaků, v češtině. A tento test zabere obvykle 15 minut, musí ho dělat vaskulární profesionál, tedy nemůže ho dělat praktický lékař. Tento test navíc není vhodný v určitých, určitých diagnózách například v případě rakoviny prsu, anebo v případě pacientů s tvrdými kalcifikovanými arteriemi. A také není vhodný kvůli své složitosti na domácí použití, tedy Můžeme zde najít určité případy, kdy je quantaflow lepší. Nicméně ve všech případech to vypadá, že quantaflow je lepší, protože je rychlejší a je příjemnější na používání. A existují výsledky, že ta účinnost identifikace PAD je podobná mezi quantaflow a tady, tady tou metodou ABI. Samozřejmě máme zde nějaké alternativní možnosti, jako ultrazvuk, rentgen, magnetickou rezonanci. Tyto jsou ovšem výrazně nákladnější a jsou prováděny specialisty, tedy kvantaflow se rozšířit normálně mezi praktické lékaře. A přiblížíme si, proč je to důležité, protože musíme také diskutovat o pojišťovnách. Pohybujeme se na trhu, který je relevantní pro starší pacienty, tedy 50 let plus, pokud ten pacient má nějakou diagnózu, která mu přitěžuje, například je silným kuřákem nebo trpí obezitou, anebo má věk nad 65 let, kdy dává smysl testovat pro přítomnost této choroby. A tito pacienti jsou kryti z Medicare nebo Medicare Advantage, což je alternativa k Medicare. A zejména relevantní pro semler je Medicare Advantage program. Protože ten poskytuje měsíční platby za zdravotní péči pojišťovně. Ve Spojených státech je vlastně několik velkých pojišťoven, které zprostředkovávají tyto Medicare uh, programy, například United Health. Tedy United Health dostane nějakou fixní částku vlastně od státu a poté je na té pojišťovně, aby zajistila co nejlepší léčbu klienta využitím těch prostředků, aby v zásadě minimalizovala ty budoucí výdaje na tu zdravotní péči toho klienta, aby maximalizovala svůj dlouhodobý zisk z toho klienta. A to tomu se říká value based care. Výhoda QuantaFlow v tomto systému je, že QuantaFlow pomáhá diagnostikovat budoucí rizika, protože když se PAD identifikuje brzo, tak například tomu pacientovi je doporučeno, aby se, aby se, více hýbal, aby více chodil, aby trénoval svůj kardiovaskulární systém, co jsou pro pojišťovnu velmi levná řešení. Zatímco pokud je PAD identifikována až v pozdějším stádiu, tak v podstatě řešení jsou nějaké operace, které jsou nákladné. Navíc, když ta pojišťovna identifikuje PAD u svého klienta, tak získá od Medicare Advantage navíc 3000 dolarů ročně na jeho léčbu. Tedy pojišťovna je motivována identifikovat co nejvíce těchto případů u svých klientů. A jak jsem zmínil, máme tu pouze zase několik velkých pojišťoven ve Spojených státech, které Semler má vysokou koncentraci svých klientů, protože on to dodává přímo pojišťovnám, které poté zajišťují marketing těm doktorům. Což má výhodu v tom, že Semler ušetří na marketingu jednotlivým doktorům, jednotlivým lékařům. Protože pokud si vezmeme typickou medtech společnost ve Spojených státech, tak ty se většinou snaží prodávat jednotlivým lékařům nebo jednotlivým klinikám, což je výrazně nákladnější na marketing, reklamu, propagaci, než pokud semler se snaží cílit jen na těch pár vlastně největších pojišťoven. A to je také důvod za takto vysokými maržemi tohoto biznesu. A jakmile jsme pochopili možná, jak tento trh funguje, tak se můžeme snažit odhadovat, jak je tento trh ve skutečnosti velký. Protože na základě toho můžeme poté usuzovat, jak rychle může tato společnost růst v budoucnosti, což bude důležité při odhadu valuace té společnosti. Zda je férová nebo ta akcie je nadhodnocená, podhodnocená. Pokud si vezmeme ten Medicare Advantage program, který je nejrelevantnější pro tuto společnost, tak tam je nyní zhruba 25 milionů američanů. Z nich zhruba 20 mají vysoké riziko PAD, tedy bavíme se o nejbližším trhu 5 milionů lidí. A pokud by se každý nechal otestovat jednou ročně, pak je to zhruba 200 milionů dolarů na případných tržbách, pokud použijeme tu variabilní sazbu. Samozřejmě část je, jsou ty fixní sazby, které nemusí to být 200 milionů, ale může to být o něco méně. Takto Semler má aktuálně přibližně 25% trhu a to je opravdu ten nejbližší trh, který může relativně dobře oslovit a zvyšovat zde svůj tržní podíl. Semler vlastní na Quantaflow patent, který vyprší v roce 2027. Zde je tedy riziko, že po tomto datu někdo přijde vlastně se stejným řešením, které bude nabízet, což sníží marže v tomto daném sektoru. Zároveň podle mě ta hlavní konkurenční výhoda Semleru je, jsou vztahy s těmi zdravotními pojišťovnami, a vlastně ta infrastruktura, která je zatím ten software a to řešení v cloudu, které výrazně zjednodušuje práci vlastně s těmi výsledky tohoto testu. A podle managementu ta aktuální penetrace na trhu Quantaflow je zhruba 10%. Zde se tedy bavíme o větším trhu, než je pouze ten Medicare Advantage. A také je užitečné sledovat nárůst počtu zaměstnanců, protože nárůst počtu zaměstnanců může indikovat, budoucí růst společnosti. Tady můžeme vidět, že v první polovině roku 2021 silně najímali, že ten počet zaměstnanců vzrostl téměř 50 a ta druhá polovina roku 2021 byla slabší. A dobrá otázka, jestli jsou tyto příjmy Semleru opakované. Já bych řekl, že většina z nich je opakovaná, protože to, to vyšetření na PAD to je něco, co patrně chce člověk dělat pravidelně, pravidelně znamená jednou ročně, zároveň pokud je někomu identifikována silná PAD a jde potom na, dejme tomu operaci, tak pravděpodobně nebude dále testován pro přítomnost PAD, protože bude jasné, že ta PAD tam je. Pokud se podíváme na vývoj počtu těch relevantních pacientů, tak vpravo můžeme vidět graf, že Vlastně mezi roky 2015 až 2030-2035 bude výrazně narůstat podíl Američanů starších 65 let. To jsou ti známí baby boomers, tedy počet potenciálních pacientů, kteří by mohli využít uh, tuto léčbu, bude v těch následujících 10-15 letech růst, což je rozhodně pozitivní má smysl se samozřejmě podívat na další příležitosti té společnosti, protože dosud jsme se bavili o jediném produktu. Oni udělali nějaké investice za ten poslední rok nebo za poslední dva roky. Jedna je příležitost ohledně dávkování inzulinu na základě opět nějakého softwarového řešení. Což je trochu mimo ten aktuální trh, na který se Semler specializuje a zároveň nejde vyhodnotit jak je tato příležitost velká, nebo zda se překlopí v nějaký ziskový produkt, či ne. Toto jsou zatím první stádia. Druhý produkt je investice do softwaru, který pomáhá identifikovat raná stádia Alzheimera, což je podobné jako Quantaflow, kdy se díváme na. Pomalu nastupující nebo rychle nastupující choroby, a jde o to je co nejdříve identifikovat. A opět není jasné, kdy a případně zda vůbec toto se překlopí v ziskový produkt. A také management indikuje nějaký nově interně vyvíjený produkt, který by měli zveřejnit během tohoto roku. Pojďme se podívat na vlastnictví, protože to je také důležitý aspekt pochopení toho biznesu a valuace té společnosti. 56% všech akcí vlastní mezi sebou management, správní rada, anebo významní akcionáři ve formě zejména syna zakladatele Herberta Semlera, který během let 2018-2019 převedl vlastně většinu svých akcí na svého syna. CEO společnosti vlastní 11% akcí, CEO Douglas Murphy Chutorian, ten je ve své funkci od roku 2012, tedy stál přitom, tom, když Semler budoval vlastně ten aktuální projekt. Původem je kardiolog ze Stanfordu, má bohaté zkušenosti, zejména s novými patenty. Aktuálně je mu 67 let. Tento můj pohled je v zásadě pozitivní, protože management má výrazný podíl na vlastnictví společnosti, který toto indikuje, že bude motivován rozhodovat tak, aby to prospělo všem akcionářům. Dále samozřejmě se dívám na počet akcí a zajímá mě ten fully diluted počet akcí, který je něco přes 8 milionů. Pokud se podíváme na finance, tak vpravo nahoře můžeme vidět ten vývoj příjmů, provozního zisku, čistého zisku, zisku na akci, čisté hotovosti a marže, hrubé marže. Za ten poslední rok příjmy činili 53 milionů dolarů a to nakonec vyústilo v čistý zisk 17 milionů dolarů. Já jsem tady vypsal ty jednotlivé položky, čeho je dobré si všimnout, že ta hrubá marže je kolem 90%, což indikuje velmi dobrý biznis, tedy i malý nárůst příjmu se velmi projeví v tom provozním a poté i čistém zisku. A také jsem si zde všiml, jak jsem to vypisoval, že ta zaúčtovaná daň byla relativně nízká, zhruba nějakých 10%. Teď dlouhodobě bych konzervativně zvažoval spíše dvojnásobnou daň, což lépe odpovídá té americké 21% korporátní dani. Taková drobnost je dobré mít na paměti. Tak pokud se podívám k odhadu návratnosti, teda na její investice, tak pokud se podívám na ten aktuální stav, tak enterprise value, což je tržní kapitalizace minus čistá hotovost, je 250 milionů dolarů. Ta společnost nemá žádný dluh, má pouze čistou hotovost na účtu ve výši 37 milionů dolarů. Zisk za rok 2021 17 milionů dolarů, tedy jednoduše řečeno aktuální návratnost 4,9% nebo 5% a mohli bychom mluvit o něčem jako PE poměr 20%. Což je uh, tak nějak průměrně ohodnocená akcie, vzhledem k tomu, že už by neměla v budoucnosti růst, s ohledem na to, jaké má marže a v jakém segmentu se pohybuje. Pokud chci říct, zda je ta akcie podhodnocená nebo nadhodnocená, tak bych si měl udělat nějakou představu o budoucím růstu, protože to zásadně bude ovlivňovat nejen budoucí příjmy, ale i samozřejmě budoucí zisky vzhledem k té vysoké provozní páce toho biznesu a samozřejmě tedy i ty zisky na jednu akci, které potom budou vést k těm pohybům ceny akci. Tak a mně se podařilo získat z nějakých neoficiálních zdrojů na internetu skrze mou, skrze mou síť různých investorů, které znám, s kterými můžu diskutovat tyto věci. Že to očekávání růstu tržeb je pro rok 2022, dejme tomu, 15 až 20 a v následujících letech Bychom se mohli dostat k 10-15 ročně. Tady toto je výrazně nižší růst tržeb než za ty poslední roky, který byl v průměru, dejme tomu, 30 ročně. Samozřejmě v roce 2020 ten nárůst byl nižší kvůli, kvůli covidu. Důvod k tady tomu nižšímu, dejme tomu, pravděpodobnému růstu příjmu do budoucna, dejme tomu kolem těch 10-15, možná lehce přes 15 v s tím historickým růstem o 30, ale někdy i 50 ročně, je dost možná ten, že semleriš do velké míry vyčerpal takovou tu nejlépe dosažitelnou skupinu pacientů. To jsou ti pacienti, ti opravdu s vysokým rizikem výskytu PAD, a on může expandovat to svoje testování dále, ale možná to budou pacienti, kteří nejsou tak atraktivní pro pojišťovnu, aby toto testování měli. A to je to, co jsem se postupně dozvěděl ze studia různých názorů a perspektiv ohledně této společnosti. A to je právě benefit toho, když si to takhle začnu sepisovat, tak se pak snažím vyplnit ta bílá místa, která mi tam zůstávají, abych složil ten investiční příběh dohromady. To je nějaký růst, se kterým můžu pracovat, zhruba kolem těch 15 ročně. A tady zjednodušeně řečeno, pokud použiju nějakou heuristiku, která mi u ulehčí to uvažování, tak bych potřeboval PE poměr, dejme tomu 15 a cena akcie by pak musela být 37 dolarů, aby toto byla dobrá investice, dejme tomu, abych získal, dejme tomu 12 až 15 ročně. Ovšem, já se chci podívat detálněji. Pokud se podívám na to, že v následující tři roky příjmy budou růst o 15 ročně, tak v roce 2024 budu mít příjmy, roční příjmy 80 milionů dolarů. Hrubá marže bude, dejme tomu, 88%, což je, spí je spíše nižší, a tedy hrubý zisk by činil 70 milionů dolarů. A předpokládám, že provozní náklady budou také růst, protože obvykle s tím, jak business expanduje, tak rostou i provozní náklady, takže budou růst o 10% ročně, tedy budou budou 37 milionů dolarů a tady provozní zisk před zdaněním bude 33 milionů dolarů a aplikuju 21% zdanění, protože nemám důvěru v to 10% zdanění, že bude trvat do nekonečna a na konci mám čistý zisk 26 milionů dolarů za rok 2024. A dejme tomu, že ten biznis bude dále poté růst, dejme tomu 10 až 15% ročně. Když se na to takto podívám a budu očekávat, že se Semler bude v roce 2024 nebo 2025 prodávat s PE poměrem 15, což odpovídá pomalu rostoucí společnosti v tomto segmentu, podle mě konzervativně ohodnocené, protože to je v podstatě 7% ročně plus růst, tak bych měl být na tržní kapitalizaci nějakých 390 milionů dolarů, k tomu přidám tu aktuální volnou hotovost 37 milionů dolarů a jsem na 427 milionech dolarů, což ještě zohledním nějaký roční nárůst akcí, protože management se odměňuje akciemi. Dejme tomu, přijdu k tomu, že ta cena akcie bude 51 dolarů, což mi vzhledem k té aktuální ceně 47 dolarů nedává příliš velkou vidinu bezpečného a budoucího zisku z této investice. Abych získal svých 15% ročně, tak bych potřeboval cenu akcie 33-34 dolarů někde na této úrovni. Co ta cena 47 mi, přijde celkem férová, pokud ten biznis poroste o 10% ročně. Dejme tomu, tam někde by ta akcie měla být. Ta akce nevypadá předraženě v porovnání s tím, kde jsme byli v říjnu 2021, kdy byla ta cena akce 150 dolarů. Abych měl nějaké bezpečí, tak musím být někde kolem těch 35. Dolarů. Zajímavé z těch posledních týdnů, že management ohlásil zpětný odkup akcí, tedy se snaží využít těch relativně nižších cen akcie k zpětnému odkupu, což vnímám pozitivně, protože to patrně povede k růstu hodnoty. Kdyby toto dělal při ceně akcie nad 100 dolarů, tak bych měl významné pochyby, že chce na tomto využít, využít například těch obcí, které má. Pokud jsme pochopili biznis, tak můžeme mluvit o rizicích. Samozřejmě rizika už jen krátce, platby za procedury, protože toto hradí nepřímo vlastně Medicare, no Medicare Advantage, tedy pokud se sníží platby, pojišťovnám za tyto klienty, to by mohlo mít negativní dopad na poptávku po tom produktu. Samozřejmě konkurence, nějaké konkurenční výrobky již existují, jedno z toho se používá na operačním sále a kde vývoje je nějaký další produkt, který ještě není schválený FDA, tedy není nabízený na trhu. Dalším rizikem například, co bych zmínil, je expanze do nepříliš profitabilních sektorů nebo produktů. Jsme mluvili o těch dalších příležitostech, těch například identifikace Alzheimerovy choroby. A to jsou nové produkty, které se nemusí osvědčit. Semler do toho může nalít nějaký kapitál, který potom nemusí dosáhnout adekvátní návratnosti. Tady můj závěr je, že tuto společnost si nechám ve svém dlouhém seznamu různých společností, které jsem historicky analyzoval. Tuto analýzu budu mít k dispozici. A případně pokud se ta cena akcie sníží, anebo se například za půl roku podívám, kde ta, kde ta společnost je, například, například zjistím, že ten růst byl vyšší než těch 15% ročně, že ten výhled je pozitivnější, tak můžu přehodnotit svou perspektivu a podle toho případně investovat, či ne. U mnoha akcí, které analyzuji, tak poté na portálu provádím jejich aktualizaci, ať už kvartálně nebo půlročně, podle toho, jak ta společnost reportuje. Pokud je ta společnost v mém portfoliu, pokud není, tak čas od času se takhle zpětně dívám, protože tak to si můžu... A budovat a znalosti o těch, o těch jednotlivých biznisech, a když potom přijde nějaký propad na trhu, tak jsem připravený a vím, co dělat, protože mám přehled aspoň v částech těch společností, na které se dívám. Ten medicínský sektor, sektor zdravotnictví je takový složitý, i pro americké investory, a co teprve mluvit o evropských investorech, protože je třeba mu nějakým způsobem porozumět protože to není klasický, dejme tomu, volný trh. Toto nebyl možná nejlepší příklad, nicméně já jsem chtěl ukázat nějakou analýzu z poslední doby. Tento náš pohled bych zakončil filozofickým bodem, že v investování si můžeme dovolit diskriminovat. Tedy, co to znamená? My můžeme ignorovat špatné biznesy. Špatné biznesy například Bývají často letecké společnosti, které mají vysoké kapitálové výdaje, restaurace, bývají taky nepříliš dobrý biznis, co se týče té schopnosti generovat volnou hotovost. Samozřejmě najdeme výjimky. A mnoho dalších biznisů nejsou skvělými biznisy. Těch skvělých biznisů je relativně málo a má smysl se soustředit právě na ty skvělé biznisy, protože to jsou ty akcie, které se mohou násobit nebo z desetinásobit. A tady my si můžeme jako investoři vybírat a můžeme se zaměřovat na ty biznesy, které mají dobrý potenciál, dobrou šanci stát se skvělými biznesy, jak jsme mohli vidět, Semler Scientific, 90% hrubá marže, 30% provozní marže, tedy vysoká schopnost generovat volnou hotovost a společnost dokáže růst velmi rychle a zároveň být zisková. A to je to, co často chceme vidět. Já vám velmi děkuji za pozornost. Pokud vás zajímá více, zejména o tom, co dělám, můžete navštívit portál. Odkaz na můj web i na portál jsou v popisu videa níže. Já jsem tuto analýzu umístil na portál pro členy portálu. Je možné, že se v budoucnosti k této analýze vrátím, protože pokud se nějak změní cena akcie, například ta cena se sníží, začne to být zajímavější, já se podívám, proč se ta cena akcie snížila protože je dobré znát ty důvody, zda to byl jen nějaký sentiment na trhu, anebo se manifestovalo nějaké riziko. A možná zjistím, že tato, že tato investice začíná pro mě být zajímavá. Tedy je to portál, na který se můžete podívat a já se na vás těším příště.